Kravařích se pilně pracuje nejen na městském úřadě, ale i v jeho okolí. Jedna z dlouhodobých investic, která byla plánovaná tady na městě Kravařích přímo v areálu a u přilehlé budovy městského úřadu bývalého kláštera, je investice, kdy jsme chtěli rozšířit parkoviště, parkovací plochy u garáží. Z původního malého stání tak vznikne mnohem větší plocha pro přijíždějící. Tato investice, která byla dlouhodobě plánovaná, se podařila zrealizovat v letošním roce. Vidíme, že se pomalu finišuje. Finální vrstvy, které zde jsou kladeny, jsou jak v těch nových prostorech, tak prakticky v prostoru bývalého parkoviště, které bylo užší. A klademe vlastně celý povrch ve finální podobě v asfaltovém provedení s tím, že celá tato vrchní vrstva je cirka v hodnotě 283 tisíc korun. Důvodem, proč jsme taky otáleli trošičku z realizací, bylo, že jsme se snažili získat dotaci na tyto prostory. Bohužel na to dnes dotace neexistují, tak jsme se rozhodli udělat v rámci příprav oslav 790 let města Kravař tuto investici z vlastních zdrojů. Nepracuje se jen na přilehlé komunikaci, ale také na samotné budově úřadu. Město Kravaře dostalo po podání žádosti dotaci a tak mohlo začít s drobnými opravami. Na rekonstrukci vstupní brány čerpalo město také dotaci. Město Kravaře bylo v letošním roce úspěšné a získalo dotaci z rozpočtu Moravskoslezského kraje na opravu vstupních vrat do budovy, do hlavní budovy městského úřadu v Kravaře, která se nachází na ulici Náměstí. Získali jsme 50% celkového rozpočtu na tuto akci, která činí 201 tisíc korun včetně DPH. Některé práce jsou prováděné firmami, jiné zvládají zaměstnanci technických služeb města sami. Mnohem hezčí bude i vstup do celé budovy. Zakázku provádí firma Gikostart z Opavy, která vyhrála ve veřejné zakázce malého rozsahu pomocí elektronické aukce. Další z prací, které probíhá, na to jsme získali dotaci z Ministerstva kultury, co se týká obnovy památkově chráněných budov, protože naše budova je památkově chráněna, tak jsme získali dotaci a provádíme drobné stavební úpravy, jako byla výměna oken v budově, oprava omítek, oprava čelní stěny, samozřejmě některé práce, které si provádíme pomocí svých zaměstnanců. Zastupitelé města počítají s dokončením prací do konce letních prázdnin. Z Kravař, Lenka Racko.